Ahoj, já jsem Jindra. Čau, já jsem Michal. Vítejte v pořadu Za hrou. V pořadu o tom, jak se vytváří deskové hry. Dneska se podíváme na to, jak se vydává hra s vydavatelem a jestli se máme spokojit s tím, že to udáme komukoli, anebo jestli je lepší hledat konkrétního vydavatele přímo pro tu naši hru, aby to dobře sedělo. Takže v minulých dílech jsme si pověděli, jak se dostaneme k tomu, že máme vůbec nějakou hru. Vlastně v posledním díle jsme se bavili o tom, jaký to je, když si hru vydáváte sami, a teď se podíváme na to, co by bylo dobré udělat pro to, abyste zaujali nějakého vydavatele, respektive aby hra vyšla tak, že to nemusíte řešit přímo vy, ale prostě to někomu svěříte. Což je vždycky vlastně pohodlnější cesta. Tak a otázka, jestli to stojí za to. Tak a možná méně jako riskantní, ale může mít i nějaký nevýhody. Nicméně, jak se to stane, že se člověk dostane k tomu vydavateli? Jo? To je velmi častá otázka, jako jak to mají udělat. A ono je to vlastně hrozně prostý. Napíše se mu. Jo. Ty kontakty většinou bývají někde jako veřejně dostupný a samozřejmě po tom, co člověk napíše, tak se jako může stát, že někdo nenapíše zpátky. Nebo že napíše odmítavě. Takže je dobrý vlastně se zamyslet nad tím, co můžeme udělat pro to, aby to takhle nedopadlo, aby jsme byli dobře připravení a aby ten první kontakt byl prostě v pořádku. No. Zároveň teda není potřeba vždycky jenom psát. Velmi často, když by člověk chtěl vydávat třeba i směrem do zahraničí nebo to udat zahraničnímu vydavateli, tak se domlouvají schůzky na některých těch veletrzích, nějak jako dopředu. To jsem nedělal, takže nemůžu úplně jako poskytnout tady to, ale vím, že to jde a že se to jako dělá. No. Ještě mně přijde dobrý zmínit, že se můžeš setkat s lidma z vydavatelství nebo z nějakých firm, který se zajímají deskovkama na různých akcích, to znamená, že se s nimi můžeš potkat i osobně, což je někdy lepší, než napsat jenom neurčitý mail, a můžeš jim tu hru přímo předvést anebo se o ní pobavit, prostě vyloženě osobně, protože ten osobní kontakt vždycky si myslím, že přidává spíš, než že by ubíral, a maily můžou snadno zapadnout nejen mezi spam, ale mezi 100 dalších požadavků nebo návrhů. Takže ten osobní kontakt bych navrhoval, ačkoliv ne vždycky se k tomu dá dostat a ne každá firma, která deskovky vydává, tak vlastně dává příležitost se potkat nějak jinak než. Tak. Já myslím, že tady v tom máme v Čechách jakoby výhodu, že vznikají české hry pro český trh a že dostat se k tomu českému vydavateli je relativně prostý. Oni většinou reagujou, aspoň takovou máme zkušenost. A zároveň, když si dá člověk tu práci s tou přípravou, tak jako informace, kterou jsme kdysi dávno dostali, byla, že když člověk přijde s pěkným prototypem, tak mu většinou jako odepíšou a chtějí to vidět. Jo. No. Je to tak. Tak a teď se můžeme teda podívat na to, jak byste se měli připravit, nebo s čím vlastně oslovovat ty vydavatele. A prvně bych řekl, že musíte mít jasnou představu o tom, co je vaše hra zač. A teď nemyslím úplně nastudovaný perfektně jako terminologie, mechaniky, když to může prospět, když řeknete, je to prostě worker placement s nějakým tady tím twistem, tak je to fajn, ale není to nutnost. Můžete říct prostě, mám tady hru, která je o, nevím, závodech koní. Hraje se cirka 40 minut a je na ní zajímavý to, že karty se tady skládají takhle za sebe a vy z toho získáváte tohle a tohle. A vlastně, když popíšete nějaký ten základní twist, který už může zaujmout, tak si myslím, že to je prostě dobrý začátek. Že prostě musí tam být nějaký prostě zajímavý jádro, který má potenciál zaujmout. No. Zase moje oblíbené slovo musí. Je dobrý, když tam je nějaký zajímavý jádro. Jo, ne, já tadyhle jako přemýšlím o těch shrnutích těch her. Ono je to že poměrně náročný a mělo by to být krátký a věcný a tak dále. A je to vlastně docela těžký a náročný připravit, tak aby to dávalo smysl a nic se jako moc nestratilo. Je to tak, no, když se snažíte to minimalizovat na pár vět, tak mnohdy něco unikne, nebo člověk z toho nepředá ten pocit, který z té hry má, když ji vyvíjí, a nechcete prostě to shrnout jenom úplně stručně, ale mnohdy to prostě pomáhá, než psát nějaký rozvleklý dlouhý odstavce a dlouhý články, protože tam vlastně ten
nejen vydavatel, ale kdokoliv to bude číst, tak dost možná ztratí pozornost, nebo se mu v tom zase ztratí informace, které by tam měly vyznít. Tak, no. Ale myslím si, že asi je možný najít nějaký kompromis, kdy člověk vlastně má to krátké shrnutí, ale vlastně rovnou poskytne i tu další informace, kdyby to toho člověka zajímalo víc. No, to si vlastně asi dovedu představit, ale i vlastně třeba pro ten crowdfunding, který jsme řešili minule, tak je potřeba mít nějaký hodně krátký úderný shrnutí, který mi o té hře řekne, ano, to by mě mohlo zajímat, ne, tohle není pro mě. Většinou tam teda bývá i ta žánrová kategorie, pokud je možná, a nějaký tematický zasazení a něco vlastně trochu příběhovějšího mi přijde. Takový to jako proč v té hře něco děláš vůbec? No. Co tam znázorňuješ? Jo, a kým se tam vlastně jako staneš, jo, co je na tom zajímavý. Jo, já tady teďka koukám po těch tvých krabicích a na žádný nevidím žádný pořádný heslo, protože jsou všechny jenom z boku. Ale... Tak tam máš hegemony lead your class to victory, takže veďte svoji třídu k vítězství. Tak společenskou třídu, no. Jo, nebo mně se vlastně líbilo to, co bylo na Talismanu a mám to rád už jako odmala, takže tam je nějaká nostalgie a zkreslení, jo, ale mám vlastně rád, že tam je Talisman, dobrodružství, meče a magie. Jo, to je dobrý. A dobrodružství, meče a magie, to si já i dneska si říkám, to ať už by bylo jako cokoliv, tak já bych na to kliknul, jo, protože dobrodružství, meče a magie, to mě prostě zajímá, jo. Jo, to zní fajn. Protože ten chytlavý slogan nebo nějaká ústřední myšlenka, která tě hnedka vtáhne do té hry a víš třeba, co si pod ní představit nebo co od ní čekat, tak je taky vždycky plusem. Tak, byť tady možná už jako trochu předbíháme práci toho vydavatele. Asi jo. Protože už je to jako hodně marketingový. Určitě. A není to potřeba. No, každopádně bych ještě chtěl říct, že to, jestli ta hra je zábavná, což je její hlavní cíl, předpokládám každý hry, tak to poznáte už vlastně při tom testingu, a když budete mít nějaký dobrý ohlasy v průběhu vývoje, tak už tušíte, že má smysl za tím vydavatelem třeba chodit, protože podle mě jedna z častých chyb, že ta hra, kterou lidi přináší vydavateli, že je to třeba jen ve formě nápadu, anebo že je to jenom něco, co člověk poprvé zkusil nahodit na papír a to prostě není dobrý, protože pak si to zahrajete přímo s tím vydavatelem, ten zjistí, že tam něco nefunguje zásadním způsobem a celý ten projekt spadne. Takže je dobrý být připravený jako dopředu a mít tu hru otestovanou aspoň v řádech třeba, já nevím, 10 partií, no, nebo víc, tím líp. Jo. Tak. No, přičemž tam je opravdu důležitý vrátit se k tomu, co jsme říkali v nějakém tom díle o testování, že je dobrý tu hru v tenhle moment už mít asi spíš otestovanou i s lidmi, který neznáte, s lidmi, kteří nejsou z té vaší herní bubliny, možná ideálně i s nějakými jinými vývojáři. Tam by navíc jako velmi snadno mohlo být k tomu propojení s tím vydavatelem. Jo. A protože oni vám vlastně pomůžou tu hru nějak jakoby víc odladit a připravit vlastně i pro tu prezentaci, aby tam nedošlo k žádným jako podivnostem a zkrátka, aby to nenarazilo na nějaký základní nedostatek. Tak, aby se ta hra nerozpadla hned na první dobrou. Tak, jo, protože jsme občas na testování viděli hry, které sice byly testované, ty lidi, co to přinesli, se dušovali s tím, že to všechny strašně moc jako baví a je to skvělý a tak, ale teďka jako ta hra třeba jako opravdu strukturně nefungovala a aniž by se o to člověk snažil, tak se prostě rozsypala ve druhém kole. A tak jako chápu, že to někoho mohlo bavit a že se to nemusí rozpadnout vždycky, obzvlášť, když to nehrajou hráči, ale jako k tomuhle by nemělo podle mě dojít u hry, kterou chci přinést za vydavatelem. Určitě. Myslím si, že ne. Já souhlasím, no, protože vlastně tu práci toho základního vývoje by měl udělat člověk, než osloví toho vydavatele a přijít za ním až prostě s hrou, která už má potenciál zaujmout a hlavně nějakým způsobem funguje. No. A to už možná trošku opakuju. Možná, ale zároveň narážíš na důležitou věc. Mi přijde, že jako ta hra už má nějak fungovat, má být jasný, co to je zač, ale nemusí být úplně hotová v tom smyslu, že všechno bude úplně vybalancovaný, nebo že bude ošetřený všechny jako
nějaký složitosti, které tam jako můžou nastat. Vím, že některý naši známí, prostě když podepisovali hru s někým v zahraničí, tak měli za mě třeba tu hru celkem ještě jako rozdělanou, ale už to prostě podepsali a pro toho vydavatele to bylo v pořádku, pro toho vývojáře vlastně ta práce končila, přitom tam byly nějaký problémy prostě na konci hry s tím jako bodování a s tím, kdo vyhrává, s tím, jak je ta hra dlouhá nebo nedlouhá a s pořadím a tak. Prostě různý takovýhle jako věci, ale to už vlastně pak spadne na toho vydavatele v tomhle konkrétním případě. A to mi přijde důležitý, protože to je nějaká jako další fáze, který se říká development. V Čechách se to bohužel jako mi přijde úplně tolik nerozlišuje, teda nevím, jestli se mnou budeš souhlasit. Myslím, že řekneš, v Čechách se tomu říká vývoj. Jo, no, ale... No, je to tak asi víceméně, no, že se to moc neodlišuje, že to, že ti to někdo vydá, často znamená, že to nějakým způsobem jako vyvine. A ten český rybníček je v tomhle takový specifický, bych řekl, že je to tady za prvý malý, což může být výhoda i nevýhoda, to znamená, že když vydáte hru jenom v Čechách, tak pravděpodobně to nebude tolik kusů a nemůžete počítat třeba s tak vysokým honorářem díky tomu, že to není tolik kusů, ale ještě se chci vrátit k jedné věci, to si zmínil ty, že tím, že budeš znát nějaký vývojáře, tak dost možná se dostaneš k tomu vydavatelství přímo. Tak vlastně, že ten český rybníček, jak je malej, tak tady, když se s někým potkáte, tak dost možná se přes něj dostanete i k někomu dalšímu a je to pak jednodušší ta komunikace právě na té osobní úrovni, že už se prostě o vás nějakým způsobem ví. Což jsme si asi tak nějak zažili oba. Nebo vy asi s Petrem taky. My s Petrem jsme napsali maila. Tak já jsem měl výhodu, já jsem v Albi pracoval, pak jsem tam vydal hru, že? My s Petrem jsme napsali maila s prototypem, s hezkýma nafocenýma fotkama a pak se s námi všichni bavili. Tak se to má dělat, z toho si berte příklad. Takže, no, tak. Jo, ale to, proč jsem to říkal, je vlastně to, že jako jsme jako v Čechách spíš jakoby zažili ten přístup toho, že když se dělá vývoj hry, tak se dělá celý a autor musí vlastně dělat všechno. A když mu vydavatel řekne, hele, líbí se nám to, ale ještě bychom změnili tohle, tak on vlastně musí zapracovat tu změnu, nebo asi chce zapracovat tu změnu, pak to přinese zpátky, pak se to možná podepíše, možná řeknou, ještě ne. A takhle se to vlastně jakoby točí a ten vývojář vlastně dělá jakoby ten vývoj, který by už padal do toho developmentu a vlastně jakoby nehornovanou práci na základě toho, co po něm chce ten vydavatel. Což takhle ale jako nemusí být, jednak jako v zahraničí se to běžně spíš jako platí a bere se to jakoby další fáze, a nebo si to ten vydavatel vlastně dělá sám. Jo. A tak mi vlastně jako přijde dobrý na to jenom upozornit. Teď, když o tom mluvím, tak si říkám, možná to pak vystřihneme, to není moc to. Ať nepřijde Albi policie. Ne, já nechci Albi policii. Ve sklepě už jsem strávil tolik hodin. Tak, no. Nebo jiná policie. No, já bych to vlastně jako nerad jako moc zobecňoval na celý český trh, protože jako různý vydavatel to se dělají různě. Určitě. Tak a komu teda vlastně můžeme v Čechách napsat? Tak máme tady Dino, máme tady Albi, máme tady CGE, neboli Czech Games Edition. A máme tady ještě někoho? Blackfire. Blackfire vydává taky autorský hry? Blackfire vydá autorský hry. Jednak teda s náma udělal velrybější svět. A byli tam bulánci vlastně. Byli tam teďka asi ty bulánci a jsou tam ty hry s takovým tím medvídkem, tak tam vyšly dvě autorské hry. A Timeline je čí? Timeline podle mě není autorská naše. Jo, to je možný, že vznikla jen česká edice. Tak, no dobrý, takže jo a ještě vlastně co z tohohle vyplývá, to jsou asi základní firmy, kterým můžete napsat a který teda víme, že dělají autorské hry, respektive vydávají autorské hry potenciálně od vás. No vlastně ještě 4 kavky by možná mohly být zájemnou, jako hodně rodinnou hru. Tak, ale myslím si, že asi ani není problém napsat třeba jiným,
A teďka proč byste měli teda psát nějakému konkrétnímu vydavateli? Ono, jak už jsem zmínil, tak je dobrý mít představu o tom, co ta vaše hra je zač a je dobrý mít představu o tom, pro koho je určená. Jestli je to teda spíš rodinná záležitost, nebo něco jako mezi pro rodiny, pro hráče, nebo je to opravdu hodně hráčská věc, nebo jak říká Jindra, že kavky by třeba chtěli spíš nějakou menší hru, která je velmi přístupná, tak vlastně i podle toho si můžete vybírat, komu napíšete, protože je dobrý, aby ten váš titul potenciálně zapadnul mezi to, co ten vydavatel už má, protože když vrazíme kavkám nějaký velký euro, tak asi to nevemou. Proč by to chtěli dělat vlastně? Tak. No. A takhle to vlastně se všema, jo? Jakože my bychom je tady neradi nějak typizovali, ale zkrátka jsou vydavatelství, které dělají spíš jako hry, které působí jako takový ten takzvaný Ameritrash, já to teda nemám rád, tohle označení, ale prostě jsou to příběhovější hry s velkým množstvím náhody a takový jako hodně jako tematický a efektní. A pak jsou jako jiný vydavatelství, které se víc soustředí třeba na ty hry, které jsou takový ekonomičtější, víc počítací, s menším množstvím náhody. Tak. A nekonfliktní často. Tak, takže je dobrý podle toho, kam spadá ta naše hra, zvolit to vydavatelství, kam to vlastně jako dává smysl. To je jeden z těch vlastně důležitých faktorů, jak se to vydat. No. Jo, protože když si představím, že třeba by někdo měl hru a zkusil by napsat všem tady českým vydavatelstvím, tak mám pocit, že si dost možná spíš udělá, nebo asi ne blbý jméno, ale že to bude trošku divný, že prostě zkusí to rozprostřít všude, ačkoliv to nesedí do portfolia těchto tří vůbec a nevím, přijde mi to jako zbytečný vlastně, i vůči sobě hlavně. No, jako já si asi dovedu představit, že má někdo nějakou hru, která není jako hodně specifická, mohla by sednout jako do více portfolií, v takovém případě mi to asi přijde v pořádku. To určitě jo. Asi by mi to přišlo v pořádku i pro někoho, kdo s tím úplně začíná a vlastně se neorientuje, tak prostě napsal různě, protože ho prostě nenapadlo tohle zvážit. Asi se taky nic nestane a myslím si, že tomu všichni budou rozumět, proč se to stalo a napíšou mu zpátky, tyhle hry neděláme. Jo, jako asi to je v pohodě. No. A zároveň, jak jsi říkal, tak asi nemá cenu jako typizovat, protože ty firmy se dost možná rozhodnou začít dělat i do jiných typů her, pak se to rozvětví a vy můžete být zrovna ten první člověk, který mu tam vydali něco, co standardně nevydávají. Ale asi obecně nejjednodušší je, když si dokážete představit mezi těma hrama toho vydavatele i tu svojí, nějaký polici, ať v knihkupectví nebo prostě v obchodě. Jo. Tak to dává největší smysl. To je, myslím, jako dobrý podnět. No. Tak, já tady k tomu mám ještě otázku, jestli jako oslovit několik vydavatelství, jestli je to jako levárna. To je dobrá otázka. A my jsme se jako setkali s různýma názorama, jako od těch vydavatelů samozřejmě s názorem, že je to jako zlý, protože to vede k nějakým jako nepříjemným vyjednávacím pozicím, typu, ale my už to máme tady a tam to taky mají zájem. To si myslím, že s tím bych jako spíš nesouhlasil. Já bych ti na první dobrou řekl, že to levárna není, že tak prostě zvažuješ možnosti a pak se prostě nějak domluvíš. No. A když to explicitně řekneš těm vydavatelům, že hele, zkusil jsem to poptat ještě tady a tady, tak je to úplně jiný, než když to držíš v tajnosti a pak to používáš jako páku třeba. Tak a já si hlavně myslím, že je to vlastně jakoby jedno, že jo? Jo, protože já vím, že ty lidi, kteří to právě pak třeba řeší na těch veletrzích, tak ty prostě jako mají domluvených 10 schůzek, udávají prostě v rámci těch 10 schůzek 3 hry a jako neví, jako s kým to vyjde a oni nemůžou prostě každý rok tam přijet a udat tu hru jenom jednomu s tím, že ten si to jako vezme prototyp, rozmyslí se, pak jako po půl roce napíše, hele, tak asi jako vlastně nic. Tam je vlastně by pro toho autora byla zbytečná ztráta času, ale tím, že ten český rybník je jako menší, tak ty vztahy tam jsou samozřejmě o něco jako složitější. Je to tak, no. Když to vezmeš na té osobní rovině, máš třeba dobrý vztah s konkrétním vydavatelstvím, tak spíš asi budeš nakloněný to dávat jako primárně jemu, ale zase furt je to business, jo? Takže když budete mít nějakou velkou hru a budete doufat, že se vám vyplatí ten vývoj a všechno, a připravíte si to dobře sami, tak pak prostě poptat 3 ty firmy a zjistit, kde z toho budete mít nejlepší procento. Podle mě to není špatný, protože prostě si do toho investoval čas i peníze a mělo by se ti to nějakým způsobem vrátit. No. Jo, a to mi teda přijde důležitý, že narazíš na to, co máš zpátky. Tím
už se vlastně dostáváme jako, nevím jestli dál nebo zpátky k tomu, jak si toho vydavatele vybrat, jo, ale co vlastně ten vydavatel dělá a co jako nabízí, co vlastně mi to přináší, protože to nejsou jenom procenta z toho vývoje, kvůli tomu tu hru člověk jako pravděpodobně nedělá. Není to primární. Jo, jedna z těch možností samozřejmě, nebo jeden z těch důvodů je samozřejmě to, že on tam vkládá ten svůj kapitál, to znamená, vy nemusíte řešit shánění peněz, kterému jsme se věnovali v té předchozí epizodě, to prostě zajistí ten vydavatel. On na sebe bere celý to riziko toho, že ta hra bude neúspěšná, bere za sebe odpovědnost za to, že výroba proběhne v pořádku, zajistí celou tu logistiku, to znamená, že se to od toho výrobce dostane zpátky někam do země a pak do těch obchodů, všechno vlastně tohleto a nakonec by měl řešit vlastně i ten marketing nebo tu propagaci té hry. Tak. A někdy občas může řešit za vás i testování třeba, to znamená, když přinesete hru, která není právě 100% připravená, což bývá podle mě jako ve většině případů, málo kdo donese úplně hotovou hru, tak ten vydavatel může ji vlastně vozit na nějaký ty akce nebo testovat se svýma lidma a tak dál, testovat s dalšíma lidma, posílat do herních klubů, což je vlastně dobrá cesta k tomu do vývoji té vaší hry a mnohdy vám to vlastně uspoří spoustu času, protože oni vlastně ten vývoj nebo oni zajišťují tu zpětnou vazbu. Oni vám dají ty podněty, které vy byste si museli ve svém volném čase získat někde hraním s dalšíma lidma. Tak, to je jednoznačně pravda. No. Můžou vlastně pracovat spolu s váma i na přípravě pravidel, nebo ty pravidla napsat jakoby za vás na základě vašeho nějakého podkladu, což by se dalo spíš doporučit. No. Ale já ještě jenom se vrátím rychle k tomu předchozímu bloku. Ty pravidla, to je strašně super. Já jsem teďka poslouchal právě další video s Jamiem Stegmayerem a on říkal, že vlastně i ty pravidla jsou extrémně důležitá součást právě v té fázi, kdy navazuješ kontakt, protože ty vlastně chceš většinou poslat pravidla s nějakým náhledem té hry a když jsou napsaný dobře, tak to ti prostě tu hru strašně prodá, protože okamžitě ta firma pochopí, co to je za hru. Ale neznamená to, že máte mít jako finální pravidla, ale jde o to je jako formulovat srozumitelně a tak, aby se z toho ta hra opravdu dala pochopit. Takže to, že se pak celý přepíšou a že to třeba zajistí ta firma, to je druhotný, ale prostě mít perfektní představu o tom, jak ta vaše hra funguje a umět to předat dál, souhlasím s tím, jako velmi stěžejní součást. Jo. Já teda nevím, jestli to jako na ten první kontakt s vydavatelem nutný posílat pravidla, ale je určitě potřeba je mít jako při ruce. No. Indra je mírnej, to je dobře. tak. No ne, já si spíš představuji tu situaci, že mi přistane ten e-mail jako vydavateli, teď tam bude nějaký obrázek náhledáku a k tomu pravidla a nějaký krátký popisek a já budu přemýšlet, k čemu mi ty pravidla jsou, víš, jako já samozřejmě jsem zvyklý číst pravidla, jako když koukám na Kickstarter nebo na nějaký jako jiný davový sponzorství, tak se podívám na tu hru, přečtu si ty pravidla, vidím tam ten seznam těch komponent, takže si dovedu nějak jako představit, jak se to zhruba hraje a tak dále. Na druhou stranu si říkám, kdyby mě takhle oslovil nějaký autor, že to se mnou chce vydat, tak já bych měl spíš jako pocit, tak si domluvím schůzku, jestliže mi to zaujalo. Víš? Jestli si to necháš vysvětlit prostě. Že vlastně... Jo, tak to... Ale to je jako otázka. Tím, že nejsem vydavatel, tak je to možná zbytečná odbočka. A zase možná vracíme k tomu, že ten osobní kontakt je prostě nejlepší, protože můžeš to přímo vysvětlit a nepotřebuješ na to ty pravidla, ale já nevím, jestli ten Jamie o tom mluvil třeba spíš z hlediska toho, že jemu nabídne někdo hru a ten člověk je úplně z jiného kontinentu třeba a prostě se nevidějí, tak tam třeba to hraje větší roli, že prostě mít ty pravidla srozumitelný a dobrý asi nikdy neuškodí vlastně. Jo. Ne, já si myslím, že je velmi důležitý bod ve vývoji, když člověk se píše ty pravidla tak nějak, aby jako byly sepsaný. Jo. To si myslím, že je jako důležitý. Tak, no. A i pro sebe vlastně. I pro sebe, no, že to je jako velký milník. No. Dobrý, tak to byla velká odbočka k pravidlům a teď se vrhneme zase na ty další zajímavější věci třeba. Tak, já tady mám kontroverzní otázku. Výrobu, ale jakou? To znamená,
vydavatel zajistí výrobu, ale jakou? To znamená, že ty komponenty, které vy chcete, třeba krásné karty s nějakou strukturou, tak nakonec můžou být úplně obyčejný matný karty, protože prostě na to nebude tolik peněz na tu hru. A nebo úplně naopak. Třeba nějaký vydavatel vám naopak, vy jste čekali, že dostanete prostě žetonky. A ten vydavatel řekne, dobře, ale oni budou mít parciální lak, budou lesklí. Řekneš si, wow, to je super. Přesně tak, nebo řekne, tyjo, tohle bychom jako nudnou hru neprodali, ale bude to mít 3D figurky, protože najednou se to prodá. No dobře, to se asi nestane, ale bylo by to hezký. Tak, trocha snění. Jo, a teďka zase pěkně navazujeme na ten minulý díl, protože tam jsme říkali, že když si tu hru řešíš sám nebo přes crowdfunding, takže ty jsi vlastně ten, kdo rozhoduje o tom, jak se bude vyvíjet, jak bude vypadat a tak. A tady už se dostáváme k tomu opačnému polu, a to je, že o jako velký části věcí a aspektů té hry najednou může rozhodovat ten vydavatel, i když to třeba nečekáte. Takže možná je dobrý si ujasnit, jak moc on může zasahovat do toho, co jste přinesli, protože se třeba i může stát, že téma, který jste si tam vymysleli, tak on řekne, že právě třeba není zajímavý a úplně celý ho změní a najednou ta hra vaše o ptáčcích bude prostě tamhle o bojovnících v lese. Nebo o stavění Říma. Nebo o kopání tunelů. Tak. No zkrátka téma se může změnit, může se změnit i to, jak jste si představovali komponenty, je toho poměrně hodně a tam to vlastně, nebo přijde mi to tak, že ten proces většinou probíhal jinak. Tam se řešilo, že ta hra má v výsledku stát tolikhle peněz, protože to je jako standardní cena za podobný typ hry. A pak se řešilo, jak se docílí toho, aby to šlo vyrobit. A vůči tomu se vlastně přizpůsobily ty komponenty dost často. Jo, to je asi primární hledisko, ta cena. No. Jo, přičemž on tohleto člověk samozřejmě musí dělat i při tom crowdfundingu třeba, ale možná jako o trochu míň, když si věří, že to marketingově utáhne a prodá prostě tu hru, která by míň vyproduktovaná, to znamená s míň luxusníma komponentama mohla stát 500 a on to zvládne nafouknout tak, že to bude krásný a skvělý a prodat to za 1500, tak jako klidně může, jo, a jsou takový případy, takže... Jo, ale víceméně bych řekl, že je to pohodlný, to, že za tebe ten vydavatel vyřeší všechny ty, jak to říct, ty věcný a otravní záležitosti, tak může to být pro vás dost uvolnění rukou, abyste se mohli soustředit jenom na ten vývoj, což naopak při tom crowdfundingu musíte právě důsledně řešit i tyhle ty finanční a výrobní záležitosti. Tak. No, já myslím si, že je to jako velký benefit být vydavatelem. Ale samozřejmě tam tako hodně věcí, které je občas potřeba jako přechroupat, jo. Prostě to tak jako je. No. Dobře, takže jsme si už řekli, že vydavatel teda ti může do té hry zasáhnout, co se týče třeba tematicky nebo komponentama, takže ti třeba řekne OK, tak tam nemůže být 200 karet, ale 150, protože tady to vychází mnohem líp finančně, takže budete muset osekat to, co tam je nejméně potřeba. Ale teď se můžeme asi dostat i k těm jako okolním službám, jako je například to promo, protože zase crowdfunding a samovydání obnáší to, že si musíte sami udělat webovky, někde si to zpropagovat, dělat o tom příspěvky na sociální sítě a tak. A tohle všechno za vás potenciálně ten vydavatel může udělat sám, ta firma. Tak, ale je dobrý o tom vlastně mluvit dopředu, abyste věděli, jak to bude fungovat, jak to naopak fungovat nebude a neměli jste prostě nějaký marný očekávání. Případně to taky může být jeden z těch důležitých faktorů, který může rozhodnout o tom, jestli to s tím vydavatelem vůbec vlastně dělat chcete, nebo jestli se chcete podívat někam dál. Protože ono je sice hezký, že vám vydavatel vydá hru, ale teď je to jedna hra z nějakých dalších 200 her, který on má jako v portfoliu ten rok. Na vaší hru jako udělal jeden příspěvek na Facebooku a to je jako ono. A ona prostě třeba jako nebude vidět, jo, a tím pádem se k nikomu nedostane, nikdo o ní neví, takže vám vlastně vyšla hra, vy jste placený za procenta ze hry, o který ale nikdo neví a vlastně to jakoby pak nedává úplně smysl a úplně to nefunguje, no. Je to tak, no. Ještě bych možná zmínil v rychlosti jenom nějaký prodejní místa, že někteří vydavatelé distribuujou svoje hry do jako široké škály obchodů a tak, takže
je třeba jako ten titul viditelnější než některý, který jsou vyloženě jenom v pár specializovaných obchodech, ale asi si nedovedu představit, že by někdo třeba s první hrou řešil až takhle detailně, jako jak to ve výsledku bude vystavený kde. Jenom jako existuje prostě i tohle hledisko, že pokud chcete titul, co bude opravdu rozšířený po celé republice, tak asi zvolíte vydavatelství, který prostě má partnerství leckde a všude to prostě dostane. Tak, no. Jo, ještě mě napadá jedna věc a to jsou třeba nějaký videonávody nebo jako celkově nějaká videoprezentace té vaší hry, že pokud to nakladatelství nebo vydavatelství má zájem a vyloženě odprezentuje tu hru za vás ještě a udělá prostě nějaký nádherný video, na který vy byste se šíleně dlouho učili v nějakém programu nebo někomu platili, tak je to zase vlastně velký plus pro tu vaši hru. No vlastně přemýšlím, jestli bych to nebral jako něco, co by měl dělat ten vydavatel automaticky, jo, ale... To by asi měl, ale myslím, že ne každý to dělá. Tak taky si myslím, že to není běžný. Nebo možná je dobrá otázka, jako jak důležitý je ten titul pro danýho vydavatele, že kdyby třeba ti někdo řekl, hele, tenhle rok máme třeba už 10 karetek naplánovaných a ty budeš jenom jedna mezi, tak možná se ti vyplatí to dát spíš do nějakého, kde prostě ta karetka bude třeba mezi 3 jenom. Ale nevím, to jsou jako spekulace, je to, co mě napadá, je to něco možná nad čím se dá uvažovat, ale asi to není kdo ví jak stěžejní. Tak. Ale co mě teda ještě vidím tady ve své struktuře, tak jsou ty ilustrace, že jo, protože vy prostě máte nějaký prototyp a hru, která vypadá nějakým způsobem a ten vydavatel vám pravděpodobně dohodne někoho, kdo vám to může stvárnit. Pokud teda nemáte vyloženě někoho, koho jste si našli sami, jehož styl vám třeba perfektně sedí. A teď zase záleží, jestli ten člověk třeba, kterýho jste si našli, jestli nebude moc drahej, nebo jestli ten vydavatel najde třeba ještě člověka, který tomu sedne ještě líp a stvární to prostě mnohem hezčejc. To je skvělý slovo. Hezčejc. No ne, tam já si myslím, že je potřeba taky počítat s tím, že ten vydavatel může říct, hele, nám se nelíbí, jak to vypadá, myslíme si, že by se to s tím neprodalo, takže se to přemaluje. Jo. To se může stát, no. Leckdy je to fakt dobrý, ale může se stát, že to, co vám přišlo naprosto nádherný, tak se prostě změní v něco, s čím už tolik nesouzníte, čímž se zase obloukem dostáváme k tomu, že ano, vydavatel vám pomůže se strašným množstvím věcí, ale najednou získává moc zasahovat do toho projektu. Tak, tak tím, že tahle série je primárně pro ty prvotvůrce, tak může vlastně dojít k tomu, že tyhle ty změny jsou vlastně jako nepřípustný a jako mohlo by se to na nich zadrhnout. Když už má člověk za sebou těch her víc, tak už jako spoustu těch věcí zasaž tak jako neprožívá. No. Jo, a tohle to možná zase mě přivádí k jednomu z posledních bodů, který mě přišly důležitý na zmínění, a to je, že ty jako autor seš pro toho vydavatele taky důležitý, protože to není tak, že uděláte jednu hru, vy mu to prostě dáte vydavateli, on si to vydá a je to, buď z toho jsou peníze nebo ne, ale pokud ta hra bude úspěšná, tak pravděpodobně bude chtít dělat další hru s váma. A bude hlavně chtít, aby vy jste byli jako člověk v pohodě, aby se s váma dalo domluvit, abyste byli jako člověk, se kterým se prostě dobře pracuje. Nebo tým třeba. Jo, protože vlastně i to třeba, že je člověk schopný přijímat kritiku nebo zpětnou vazbu od těch náhodných testů a zapracovávat ji a reagovat na to, anebo třeba být jako flexibilní a dojet do té firmy a představit zase nějaký novinky nebo se pobavit na nějakých schůzích, tak je to určitě plus oproti tomu, když byste řekli, hele, já vůbec nemám čas to řešit, tak to dodělejte za mě. Jo, jakože nějaká ta náklonnost tomu projektu a schopnost řešit ty problémy s tím vydavatelem je prostě, si myslím, dobrá. Principiálně s tím souhlasím, ale přemýšlím, jestli to takhle vlastně funguje vždycky, protože právě od nějakých těch jako zahraničních známých, tak to, co jsme slyšeli, bylo, že když tu hru odevzdají a ten development se dělá to vydavatelství, tak to znamená, když jakoby dovyvíjí tu hru nějak jako víc do konce, ladí ty hodnoty a upravuje to, takže
že to spíš funguje tak, že mu pak jako čas od času pošlou tu hru zpátky, že udělali tyhle ty změny, jestli je to v pořádku, se na to podívá, napíše jo, ne a vlastně se to dělá spíš takhle, jasně. Než že by po něm chtěli vlastně poměrně velký časový závazek a nějaký jako větší podílnictví, který jako co si budeme, to se prostě tomu vývojáři nemůže vyplatit, nebo jako tomu... No ne, pravděpodobně ne, no. A možná, jak říkáš, tak možná je to spíš tendence zahraničí teďka, že prostě ta firma si tu hru vezme a už třeba se svým vývojářským týmem ji prostě dodělá. Zatímco tady ještě třeba nemám takovou zkušenost a vlastně pro mě dosud je dobrý, že do těch her vidím a radši se na tom podílím, ačkoliv technicky vzato, jak říkáš, tak na tom vlastně ztrácím peníze a to, kdyby to dovyvinul někdo přímo v tom vydavatelství, tak mě by to ušetřilo čas. Ale nevím, no. Mám pocit, že tady je ten clash, že v zahraničí možná je to běžnější, že si tu hru vezmou a dovyvinou, ale tady je běžnější, že seš prostě stále v tom procesu. Asi jo. Takže tohle je 6. a zároveň poslední díl téhletý minisérie, respektive za hrou minisérie o tom, jak se vytváří opravdu desková hra. Prošli jsme si jednotlivý kroky od vymýšlení mechanismů, tématu, přes nějaký testing, výrobu prototypů, až teda teďka po oslovení vydavatele. A my bychom vám chtěli poděkovat za to, že jste zhlídli aspoň tohle video do konce, evidentně. Dost možná i ostatní. Tak za to moc děkujeme. A doufáme, že to bylo aspoň nějakým způsobem přínosný. Jo, když tak dejte vědět klidně do komentářů, rádi se podíváme, jestli vám to něco dalo, doufáme, že to nebyla nuda a jak říká Indra, že to bylo přínosný. No. Tak se mějte hezky. Čau. Tak děkujeme, že jste to s náma přežili. Hurá, prostě.